Ono ti utkání bude asistent domácích Matěj Klucho. Matěj, vy jste dnes byli jednoznačně v roli favorita, nicméně tohle utkání se nebude asi hodnotit dobře. Nehodnotíme dobře. Vyrobili jsme strašné množství individuálních chyb, které se nakumulovaly bohužel pro nás v tom zápase tak za sebe, že to někde kolem 30. minuty bylo 0-8, což nevím, jestli jsme zažili, nebo vůbec, jestli jsem z trenerské pozici zažil. A přitom si upřímně myslím, že jsme prvních 6-7 minut měli úplně v pohodě, víceméně podle plánu, takhle jsme chtěli hrát. Přišlo mi, že co střídání, tak jsme měli dobrou pozici v útočném pásmu, ale potom jsme dostali dva góly ob minutu a zhoršili jsme se v pohybu, v kvalitě, v 1-1 a v zásadních momentech i v tom rozhodnutí na hřišti. Vary dneska trestali všechno, co jsme nabídli. Vy jste dnes hodně stříleli z velké vzdálenosti, byla to jako taktika, nebo se jenom nedařilo prostě se dostat do slotu? Taky. Tak my jsme v podstatě po té první třetině věděli, že když Vary hráli vlastně tak zataženě, jak hráli tak moc hluboko, tak v podstatě nechali ty naše hráče najíždět do pozic, ze kterých už se vlastně střílet dá. To znamená, že to bylo otevřené, tak jsme vlastně říkali a víceméně nabádali hráče, že střílet mohou, ať si postavíme hráče na osu nebo před branku, případně na tyče a můžeme vlastně tu branku ohrozit, aniž bychom museli hrát vlastně do té obrany Varů někam do hloubky. Kuba Kopecký nám v přestávkovém rozhovoru říkal, že byla docela bouřka po první přestávce nebo po první třetině. Co se dělo po té druhé třetině? Myslím si, že může být i větší bouřka, ale reálně to bylo pro nás jako pro trenéry strašně těžký dneska, protože až prostě na ty individuální věci v té hře jako nebylo podle nás jako co měnit a byla jenom otázka času, kdy my ten gól konečně dáme, ale my jsme bohužel první gól dali na 1-8, což prostě i v florbale, kde sice se dá otočit jakýkoliv skóre, tak přece jenom to už je hodně, na ty hlavy to je těžký. Nicméně myslím, že ve té třetí třetině jsme šahali po tom, že jsme v tom utkání byli a znova jako v té první části jsme se nějakou hloupou chybou vlastně vzdálili zase tomu soupeřem, respektive Vary se vzdálili nám. Silvestrovské oslavy a potom hned další dvě utkání venku. Určitě, tak co se týče Silvestra nebo oslav, tak já myslím, že hráči asi vědí, co si můžou nebo nemůžou dovolit, ale hlavně máme 4.7. zápas, takže kluci podle mě budou v přípravě dál, nebo respektive budou připraveni dál, protože zejména teda zápasy s Bučis a s Blekama budou pro nás vlastně velmi důležitý a možná i určující na začátku toho ledna. Díky za rozhovor a hodně štěstí do dalších utkání. Děkujeme, díky všem, díky divákům, že přišli a děkujeme hodně štěstí do nového roku.